Přátelé, já natáčela před chvíličkou nahoře kluky a dole mám holky a nevím, jestli je uvidíte, protože jsou tam tady obě dvě. Simonka i Sabinka, já to zkusím takhle trošku pootočit. Pootočit, obě dvě vykukují, vykukovačky krásný. Vidíte to tam, vidíte to tam, dvě hlavičky, ty se združují v domečku spolu, kluci většinou na boudičce, ale i holčičky lezou ven a holčičky jsou Simonka, Sabinka, Sabinka nemá očička, ta je slepá a holčičkám se daří dobře a já, protože tam jde tak jakoby trošičku špatně vidět, ale to zkusím popovystrčit, to zkusím popovysunout, aby jsme viděli více. Tak, no to je paráda. A holky se združují takhle spolu v pelíšcích, což je úplně super. A my máme takové proměnlivé léto, že některé dny jsou jakoby horký a pak přijde třeba chladnější období, takže oni tu mají teďka, když je chladněji, deku. A aby jim bylo fajn a já myslím, že jim fajn je a jsou to krásné holky, pochází z areálu jedné z lounských firem, každá si nesla svý, ještě vlastně jsme dlouhodobě řešili kožní potíže, co se týče světlé Simonky, tak ta má potíže horních cest dýchacích, Sabinka ta zase měla vlastně déle se táhly kožní potíže, každá prostě si nese to své břemínko, ale jsou úžasný, přibrali, jsou krásný a samozřejmě kdykoliv se cokoliv může zlomit. Holčičky krásný, nádherný, úžasný a uchvatný jedny a já jsem ráda, že se tady potkali v tom výběhu, protože ono projít karanténou a různými zákroky, tam samozřejmě prodělávali kastraci a já nevím, co všechno a tak je to složitý, než se dostane zvířátko vlastně do té své kočičí skupiny, takže já jsem ráda, že se holky zase spolu sešly, protože byly odděleně na hospitalizaci a karanténě a že se mají fajn. A jsou obě dvě FLV pozitivní, takže jsou ve výběhu dvojice a holčičky tady tráví čas dole, kluči jsou tady nahoře jsou. Tak jo, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.